V pátek 7. března se konala ve známé chebské galerii 4 Vernisáž. Na ní byly za účasti delegace z francouzského města Camperlé prezentovány výsledky projektu, který probíhal od roku 2005 v Anglii, Česku, Francii a Senegalu. Děti ulice fotografovaly ve svých partách každodenní život. Delegace z bretaňského kantonu města Camperlé přijela do Chebu u příležitosti výstavy projektu Oko z ulice. Ten původně vznikl v roce 2002 v anglickém Newcastlu. O dva roky byla později přivezena celá kolekce na výstavu do Chebu. Ta problematika se týká i města Chebu, tak jsme řekli, že ten projekt uděláme i tady. O co šlo? Jsou po městě určité partičky dětí, které se pohybují s klíčem na krku a většinu volného času tráví právě na ulici. Tato skupina dětí je svým způsobem ohrožená, protože se stýká i se staršími mladými, kteří, řekněme, kouří trávu, pijí alkohol a podobně. A vlastně tato skupina těch dětí, tím, že je na té ulici také, tak má k tomuto, řekněme, negativnímu jednání velmi blízko. My jsme se spojili tehda s odborem sociálních věcí městského úřadu a s lidmi z Kotce, kteří právě nám pomáhali dělat ty distributory těch fotoaparátů a potom těch fotografií. A protože galerie dlouhodobě spolupracuje s uměleckou asociací La Veduta v Camperlé, výstavu tam zapůjčili. Soubor zaujal členku asociace Veronike Sezap natolik, že se rozhodla uspořádat následujícího roku obdobný projekt v Bretani v departmentu Finistere. V roce 2011 tak vznikl soubor z věznice pro mladistvé delikventy a v dalších městech a také v africkém Senegalu. Na páteční vernisáži proto mohli návštěvníci spatřit výběr toho nejlepšího ze všech předchozích výstav. Camperlé pořádá výstavy od roku 1985. Ve městě jsou tři místa pro tyto výstavy. Pořádají vždy zároveň 8 výstav najednou. Fotografie jsou stejně důležité jako jiná umění, malířství, sochařství. A proto pořádají každý rok alespoň jednu výstavu fotografií. Do města přijela delegace o dva dny dříve, aby si měla čas prohlédnout region. V Chebu se nám velice líbilo, dojeli jsme v úterý dopoledne. Od té doby jsme navštívili spoustu památek, lázně v okolí a další místa. Cheb je plný barev, uchvátila nás hlavně architektura, barevnost města, fasády. A protože se nám pan Ilek hodně věnoval a navštívili jsme hodně památek, tak to se nám líbilo nejvíce. V Camperlé od Vánoc bylo asi 20 bouřek a i povodeň a město je poničené. Proto byl velký kontrast, když jsme přijeli do Chebu. Le patrimoine de Cheb à Camperlé. Výstavu můžete vidět do 1. dubna.